Tak co, kdo ti letos přinese dárky? Já mám pocit, že nikdo, já jsem zlobil, to proč to řešíme? Já tady vidím nějaký kočičky, nějaká z nich, Jula Kytrin, to tě pak sežere? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Ježíšek. Ježíšek totiž je, no řekněme si upřímně, jako upadá, no. Jako Ježíšek už není tak populární, jak býval. Možná stále nabízí docela kvalitní službu, jako je tam, jako je to rozhodně dobrý, ale požádal nás právě o to, jestli bychom nemohli víc propagovat tady tohle a jako jsou lepší volby, hele, lidi ve skutečnosti prostě ne, nechoďte to toho. No a dneska řešíme. Dneska, Martina, řešíme právě ten krásný čas vánoční, kdy lidé teď už sedí, chápeš, s nějakým tím čajem, nebo kávou, nebo kakaem a už jenom bez jakéhokoliv stresu, jakéhokoliv vaření, jakéhokoliv uklízení, jakéhokoliv balení dárku na poslední chvíli, už teď vychutnávají vánoční pohodu a dívají se pravděpodobně na nějaké české pohádky, anebo se dívají na YouTube. Zvědátory. Nebo na zvědátory. Na nějaké tak. České zvědátory. To je v podstatě česká pohádka, v definice do určitý míry. Je to tak. Přesně tak. No a teď samozřejmě existují různý způsoby, jakým jako můžeš dostat dárek. Že? Pravdou je, že často bývá doručen jako ne úplně, jako ne, řekněme, nepozemskými silami, ale pořád některé takové jsou, a kromě Ježíška bychom mohli na nějaké zajímavé upozornit, si myslím. Takže třeba, když jsem teda zmínil tu Jola Kytrin, slyšel jsi o tom o ní někdy? Když si říká jako Ulaket, asi ne, to jo, asi neslyšel. Schválně vyzkouším, když mi to obyšeš, tak většinou, většinou zajímavý vánoční monstra, když to tak vezmu, nebo cokoliv, co je spojeného s vánočníma svátkama nebo s prosincovými svátkama, tak jako vycházejí buď z Německa nebo ze severskými, jako částečně tradice, já nebudu říkat nutně mytologie, ale tradice spíš. Prostě do celého světa se rozšířila spousta věcí, které jsou původně, řekněme, německý. Už asi švédský, vím, to jo. A nevím, nebo že já vím, že jsem o něčem slyšel takovým. Ale v podstatě jde o to, že z nějakýho důvodu mám pocit, že jsi s prstama, tyjo, nevím proč. S prstama? Ne, nevím, jestli to, tyjo. Počkej. Skoro, hele, řekni mi ale to. Ale jednoduše, já to tady jenom takhle hodím, tyjo. V podstatě existuje několik různých, jakoby potvor, který mají trestat, lomeno odměňovat děti na konci roku, s tím, jestli jako podle toho, jak se chovali. A jedna z nich je právě ta Jula Kytrin, která v podstatě je to tak, že když budeš hodnej, tak ona jako tak rodiče jako, ona bude jako hodná, všechno dobrý, a když budeš zlobit, tak budeš obětovaný. Jasný. Jola Kytrin. Protože ono je to zajímavý v tom, podobně jako německý pohádky, když vezmeme Bratry Grimmy, a podobně jakoby starší pohádky, tak a ty variace, na které se dneska koukáme, které jsou takový jako, řekněme, sluníčkovějšího charakteru, tak ty původní verze jsou často docela jako drsný a vyrůstat v době, kdy to byl standard, tady ty pohádky, tak v podstatě ty si vyrůstal. To se trošku aplikuje do určitý míry dneska, ale velice do určitý míry. Kdy vlastně ty vyrůstáš jako se strašákem, že existuje příšer, jakoby monstrum kočičího typu, který když se budeš chovat špatně, tak budeš obětován, rodiče tě obětujou. A ona tě vlastně rozdrápe, vytahá ti vnitřnosti a takové věci, že jo, což ty jako jsi nebyl vychovávaný tímhle stylem? Já jsem byl vychovávaný jiným způsobem. Klekánice, ty vole. Ty jsi byl jsi klekánice? Jsem měl klekánice. Fakt, jo? A měl jsi nějaký vztah k ní? Jako, ale ne, tohle to bylo jenom, jako, že si to pamatuju. Že si to pamatuju, tyhle, to bylo na nějaký ubytovně, kde jsem byl kvůli nějakému vyšetření nebo to, tak tam to bylo řečený tady tyhle ty věci o klekánici, že jsme dělali bordel. Jo. Takže tak. Ok, cool. No, každopádně teda to bychom měli teda obětování kočce, ale s čím třeba já konkrétně jsem se setkal, tak byl prostě čert, jo, z hlediska mikulášský tradice. Jo, takový prostě standard, máme tady Mikuláše čerta, že jo, anděla. No, postřeh si, že je hodně populární v posledních letech ve Spojených státech Krampus, odkud se jakoby rozděl dál, prostě taková ta příčera, která je prostě antisantá. Německý, no, prostě jednoduše. No, právě, no. Že ono to je obrovský, ono to má obrovský boost asi v posledních 10-15 letech. Ve Spojených státech, kde to v podstatě získalo už tradici za těch pár let. Jsou, dělají se průvody vyloženě, že jo, film byl natočený a tak dále. A v podstatě Krampus se tváří jako, já ho měl vyloženě zafixovaný dřív, jako že to je americká vymyšlenost zase. Aha. A pak se na to podíval, že než jo, aha, ne, to je zase nějaký mýtus, který se přetáhl. Německá to vymyšlenost, co já vím. No, německá a rakouská, něco mezi tím, mám pocit. Německo, ono je to úplně to samý, jo. No, jako je, no, což jako zrovna u toho Krampuse je zajímavý, protože oni to popisují minimálně i na těch jako anglofonních webech, tak způsobem, že to má jako původ rakousko-německo
takhle a v podstatě popisují teda našeho čerta, že jo. No, co to je ta myšlenka, že jo? Je to období sedí všechno s Mikulášem a takhle spojený. A teď jako je zajímavý, u toho čerta, já teda nevím, jak to měl ty s čertama, ale vlastně já třeba když jsem byl menší, tak ne, že bych byl jako explicitně strašený, to si přesně nepamatuju, ale tak nějak jako bylo mi řečeno, že ten lore je takovej, že prostě ty čerti jsou takový, jo. A já jsem si vytvořil takový semi skeptický přístup. Kdy prostě bylo přece jasný, že některý čerti jsou jako umělí, ale pak byly ty pravý, a ty jsi měl dávat bacha. Že se měl vyloženě zafixováno, že nějaký čerti byly ty skutečný, který jako bacha, ty fakt jako nesou ty děcka do toho pekla, protože zlobili, jo. Ne žádný uhlí, se ti vyloženě odnesou do pekla, to je ta myšlenka, mimochodem teda. Jako většina těch folklorních potvor, tak jejich myšlenka je, že tě buď zabijou, brutálně mučej, anebo tě odnesou do pekla, kde budeš trpět. Což pro děcka si myslím, že je jako dobrá, jako dobrý jako představa, jo. Takový to, co se, ono se dneska řeší trochu jiným způsobem, jo, ale právě když to vstáneš na ty diskuze o tom, jestli čerti nějakým způsobem děsejí děti, jestli má traumatizující účinky. Ono takhle. Já bych řekl, že tohle může být ještě jako relativně v pohodě. Aha. Ono jde o to, jakým způsobem takhle. Já si myslím, že v minulosti to bylo podstatně horší, protože tam byla velmi zakládaná výchova, bych skoro řekl. Jo? Jakože prostě tady soustavný prostě nějaký strašení nebo tak. Tak tam můžeš říct, že si vytvářel určitý jako nezdravý traumata. Jo? A myslím si, že jako občas zvednout ten kortizol a občas nahodit ten adrenalin není úplně tak strašný. Jo, jo. Ono vždycky bude záležet na té dávce. Co? U mě tohleto. Vlastně já si pamatuju snad jediný setkání teda s čertem, tak to bylo snad v rámci školy. S tím skutečně myslíš? No samozřejmě. A to bylo v rámci školy, že my jsme neměli jako rodině se tyhle ty věci neřešily. Mm-hmm. Takže jako nějaký anděle, čerti se nic. No nám taky nechodili. Nikdy jsem se nesetkal. A tak, že jo. Přesně, tak to prostě to je pro ty bohatý lidi, kteří jsou schopní zaplatit tyhle ty věci pro děti. My u nás to bylo utracený na ty čokoládě, že jo. Nemůžeš mít čerta, Mikuláše, anděla a čokoládu. Takže jsme dostali jenom tu dobrou věc. Takže jako já si nestěžuju v žádném případě. Dobrá volba, každopádně rodiče. Já mám pocit, že to ale nebylo kvůli tomu, že by to bylo tak jako finančně motivovaný. Spíš šlo o to, že nebylo považovaný za tak jako dostával klíčovou věc. Dostával jsi uhlí nebo brambory? To asi jo, to tam bylo, to jsme jako furt jako dostali. To, jo, a dostával jsi uhlí nebo brambory? Uhlí. Uhlí teda vás myslím, ty jsi z toho, ty jsi z regionu, že? Tak jako jsme z regionu a topili jsme uhlí v tu dobu, takže jako. My jsme teda bramborama netopili, ale dostával jsem bramboru večer. Ale já si pamatuju, že právě jediný to setkání teda takhle, tak kde bylo to s děsivým, tak to bylo fakt jako na základce, že snad nevím, jestli to bylo pro nějaký pro druháky nebo něco takového, že naběhl prostě někdo teda oblečený jako to do třídy, jako že toho jsme tam měli. A právě moje vzpomínka na to je, že já jsem byl ten asshole dítě, jako. Že já jsem byl ten, který jako byl defiant. Takže, a tak si neodnes. Takže tak mi si neodnes, jsem to zberloval, tak blablabla, že jo, jako tyhle ty věci. Spíš jde o to, že prostě začal mi řvát do ksichtu a já byl jen, tenhle styl prostě. Okay, jako, super, že to je právě zvláštní vzpomínka, že ji takhle mám, protože se fakt jako až domnívám do toho, že musí být falešná. Aha. Protože jako tam buď fakt jako jsem měl až tak jako, že to oko, že jsem poznal hnedka, že to je prostě jako total fake. Ale je pravda, že já jsem nevěřil na Ježíška a tyhle ty věci, jako, že já si nepamatuju na dobu, kdy jsem věřil. Aha, okay. A i do té míry, že jsem přesvědčený, že můj brácha věřil díl než já. Jo. A je starší, jako. Jo. Že prostě, že si pamatuju fakt jako tu scénu toho, kdy byl jako naštvaný, že nepřijde Ježíšek, nebo že to máma tím vyhrožovala a já jsem jako měl ten, co? Se rodiče, ty vole, jak jako, co to je za výhrušku, jako to nesežeru, takovou výhrušku. To je prostě ten kraj, kde si nepotkal věřícího člověka, dokud se nebyl dospělej. No myslím, do 15, ale takže tam jsem jako měl tu skepsi, takže možná, jestli to bylo tím čertem skutečně tak, tak to bylo kvůli tomu, že jsem jako měl absolutní jistotu, že to je prostě jenom člověk oblečený takhle. Jo. Okay, no, tak samozřejmě teda to jsou... Že jinak jsem byl strašný srap, jako díže, nebo jasný, jo. Že možná si vytěsnil to, jak se spočural před ním, jo, říkáš teda, těžko říct. Dobrý, hele, dobře, teď co se týče dalšího krásných klidných tvorů Vánoc, tak mě nejvíc zaujala Grilla. Grilla je totiž čarodějnice, která mi přijde. To bude ona. To je totiž... Můžu prsty, já to tam cítím. Jo, to je dost možný, ona dělá strašnou spoustu věcí totiž. Aha. Ona totiž to je zase, já jsem zapamatovanou tu zemi, jestli to bylo Švédsko, Finsko, tyjo. Ale každopádně to sahá, ty kořeny sahají do 13. století, ještě jsou teda starší, dokonce různý záznamy. A ten předpoklad je, že ona je v podstatě takovým
takovým vzorem pro moderní, takový pseudomoderní jako čarodějnice. Takový, když si představíš čarodějnici z pohádky, tak to je v podstatě gorila. Jakože hrb, víš co, jakoby ty bradavice, různě nos, jo, zahalená v kápi, byly někde v lese, to je vyloženě gorila. Která má teda jako hodně, měla, dělala hodně zajímavé věci s těma samozřejmě s dětma, který jako zlobili a tak, ale celkově jako s lidma, kteří se jí znelíbili. A tam dokonce se studuje nějaký předpoklad vývoje té legendy, kdy to jako postupně byla nějaká jako ženština, která tady jako fakt někde žila a následně jí bylo jako přisouzeny jako speciální schopnosti, jak už to teda lidi ve středověku uměli, protože jakmile se někdo nějakým způsobem vymykal. Že začala jako gorila, jo. Začala jako gorila a gorila marketingem se rozšířila do celého světa skrze knížky. Do toho gorila marketingu. Jo, na gríla vlastně, to ještě, to máme gríla, jakoby. To je blbý, no. Islandská, jasně. Pravda. Protože na tom Islandu to mělo úplně hrozně zajímavý efekt. Tam neutečeš, tam musíš do moře, jo. Protože tam neutečeš za A, za B, že Island má velice specifickou krajinu. A ona v podstatě kdokoliv, kdo se jakoby zatoulal někam jako hlouběji do té krajiny, tak ona tam nějakým způsobem číhala. S tím, že dokonce i některý, ona ta celková severská, říkejme tomu mytologie, jakoby vánoční, protože oni tam mají jakože Jule, co jsem pochopil, jsou svátky, které se slavily kolem Vánoc, jo. Se Vánoce byly, tak jak je známe, jsou relativně pozdní sjednocení všech možných zvyků, že jo, který se nějak jako unifikovali. Takže vlastně zjednotili, nevím, proč to používám tady to slovo. A tím, že teda jsme jim dali tady ten charakter, jaký máte člen, že jo. Ale s tím, že jako to má, jako dělali se různý svátky, bylo to, ať to byl slunovrat, nebo že prostě přišly krátký dny, takže si začalo slavit a lidi se sešli, že jo, dohromady v různých zemích. A tak Gryla právě jako hrála roli s tím, jak tam byly ty Jule, jak jsem říkal, že jako kočky, jakože Jule monster nebo nějak. Tam jsou pak ještě jako, ona má být, jakože snad rodič, tady ta Gryla, zase jiných legendárních postav, což jsou jakoby Jule. Bratři jim říkali, jo. A to je zase 12 magorů, který každý má nějakou jinou, jiný nějaký nešvar, jo, který škodí, vyloženě. A jako tam je to zase, ta minulost se tady v tom strašně jako prapodivně dvojitá, no, taky to člověka napadne, ale že na jednu stranu, tam prostě, ať už to jsou kočky, nebo to jsou čarodějnice, dělají strašně brutální věci a trhají vnitřnosti a tak vyndavají a dělají všechny možné věci vařeje. Jo. Tak zároveň ty škodliví bratři, jo, to ti řeknu, ty dělali neuvěřitelný nešvary, třeba schovával věci. Má schoval věc prostě, nebo odevíral dveře prostě, když bude zavřený. Jo, prostě chaos a zmar a 12 rad egyptských, jo, to je prostě neskutečný chaos. Je se rozdělí. Vydal ti baterky z ovladače. Prostě, že se jo, jde dnes po strach okolí takovej. Jasně. Jo, takže jako. Vezmeš switch, myslíš si, že je nabitej, on není, že jo, ty jo. Což jako. Chápu to. Jako, zamotá ti filament na 3D tiskárně. Takže tam jsou určitá traumata, ale ne tak jako u těch ostatních jejich kolegů. A vlastně tvoří dohromady takovou děsivou rodinu, že vlastně jakýkoliv, nejenom to slouží jako nějaký morální kompas toho, jak se máš chovat nebo jak se děti mají chovat. Zároveň to vysvětluje zmizení v různých částech krajiny. Zároveň to vysvětluje divný chování starých žen, kteří žijou jedna na venkově a chtějí být v pohodě o samotě. Já bych chtěl udělat vlastní folklor, tyjo, na tohleto, že bychom udělali fakt nějakých 12 bratrů, který by měli takový ty, odhlásej tě od Google účtu, tyjo. To zní dobře. Že takový jako, fakt takový malý svěďárny, který se ti děl. Jak se budou jmenovat, tyjo. Jak se budou jmenovat. Viděl by to, chtěl by tady zase nějaký severský názvy, ne? To je zní cool. Jako. Třeba offline, ale napsaný s nějakým přihláskovaným O. Jo, to bude ten Ofrin. První. Offline. Ne, Ofrin. Ofrin, dobře. Že Ofrin, tyjo. Takže jeden tě odhlašuje od tohohle, dobře. Druhý ti nechá naskočit špatný světlo semaforu, když přijíždíš nebo přicházíš k němu. Ale ještě, to umíš si představit, že ti vypne Wi-Fi-nu na mobilu. Chápeš, takže jdeš na datech. Takže to ti data, dobře, to je třetí. Jo, bych se představit tam. Rozhodně, to jsou to prostě průšvy dnešní doby, no. Jo. Samozřejmě, ano, když streamuješ, tak ti vypne net prostě, nebo přeskočí net. A to je moc specifický. Ne, moc specifický. Tak když sleduješ, to ne, to taky to je moc specifický, to ne, to nechci. Uvítáme v komentářích schopnosti těchto nových folklorních hrdinů našich svátků, že? Jo. Je super. No hele, já si myslím, že to je skoro na těch jako monster je hodně, ale jako mají společný jevy v tom, že primárně teda je najdeme prostě v Evropě, přestože spíš jak se promixovali, ne? Že se vlastně vzala věc, ta se přesunula do států, tam se jakoby rozmnožila, teď se importuje upravená zpátky a tady je vyložené, jak se to dostalo ke mně. Protože jsem fakt myslel, že mnohý ty věci jsou amerického původu a pak jenom Jinak nápad, změní ti datum spotřeby na výrobcích, takže vyhodíš, i když jsi ještě v pohodě. To je ale hnusný, to je možná zákeřný. Chápeš, takže o 10 dní najednou ještě šunka úplně v pohodě a ty vyhodíš jenom. To je skvělý, jo. Ach, jo, musíš, že bych našel pár hruzek. Jo, asi bychom jich pár našli, ale jak samozřejmě ty hruzy. Proč tohle to řešíme, se spíš otázka? Řešíme to, protože důležitý je prostě popřát lidem hezkých Vánoc a svátků.
ať si prostě užijou v klidu ty Vánoce tak, jaký jsou, to znamená klidu, míru a vyvrhnutý vnitřností. Jo. Já si myslím, že to je důležitý si pamatovat na tradice totiž. Já si myslím, že lidi, kteří tvrdí, že si máme pamatovat na tradice, zapomínají na ty skutečné tradice našich předků a těch lidí kolem nás. No to má ani neznáme ty slovanský, že se většinou protože nějaký dement, nebudeme jmenovat nějaký ty Cyrily a Metodie, který prostě přišli a to vyloženě nám kompletně vynípali kulturu tady z tohohle toho, jo. No. Nechci teda nic říkat, jako jo, ale... Ale říkáš teda. Ale říkám, když se kouknete samozřejmě na video od Maxwella, Maxwell Lemoni, kde mluví o Cyrilu a Metodějovi. Přesně tak, no. Krásně. Těšíš se na adventní zamyšlení, myslíš si, že bude dobrý dneska? Já si myslím, že jo, tak ono co není dobrý jako od Maxwella. No, to bude. Doufám, že moje mozkové buňky budou stačit teda. Jo, jo. To sváteční můžu. Hele, takže to řešíme z tohoto důvodu, ale lidé, kteří samozřejmě mají ty nejstarší tradice a dodržují je pořádně, tak jsou samozřejmě ilumináti a my děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Cornelius Lansky, Jess Krysopes, Valomě Kulič, Michal Muránský, Zelené oko, Hrušo, někdo, Lukáš Kolenič, Pavel Popelář, Mrťas, Pan Gervan, Pavel Nasa, Krištof Turnovský, Petr Hál, Lumbín, Ondříšek, Zpěv Putníka, Mamungu, Kupurangun, Tunia, Stanislav, Hula, Lugy, Lukášek, Tomáš Raček, Marian Krasnanský, Pít Mary, Dan Kotel, můj anime kanál, Jakub Barin, 3601, Řegoř, Břešči, Činkevič, Michal Pluf, Jakub Fujka, Pílí, Nena, Ole, Juli, Julian, Juli, Buli, 69, Pisma, Max, Volvi, Nemi, Lili, Nemi, John, 605, Beď, Afan, Lukáš, Arče, Petr, Petr, Večka, Rakosnou, 7, Zjeliška, Přemyslov, Nazve, Jadrský podcast, Machty, ale prvý, ať normatis. Takže vám děkujeme samozřejmě všem ostatním členům, abyste nám věnovali. Za to, že jste nám věnovali pozornost, zatím se mějte a čau. A nazdar.